Ahoj, vítám tě u dalšího tréninku. V dnešním tréninku doběhni na workoutové hřiště a pořádně se rozhýbej. Dej hlavně důraz na zápěstí, takže pořádně rozhýbat zápěstí, ale i celé tělo. V dnešním tréninku pojedeme takovou sérii 3 cviků. Já jsem si vybral klik, přitahy na břicho a pár dipy. Vždy daný cvik vydržím ve statické pozici. Měli byste tam vydržet 30 sekund až 1 minutu. Jakmile mám statickou pozici hotovou, cviky začnu dělat i hned potom. Cviků uděláme 5 až 10, záleží na tom, jak jste silní a kolik zvládnete. Tady je malý příklad, vydržíme v kliku a následně pojedu 10 kliků. Takhle to budu opakovat u každého cviku. Volba cviku je na vás, klidně si můžete dát něco lehčího, třeba dřep, vydržíte v jezdci a následně pojedete třeba dřepy. Jakmile mám všechny 3 cviky hotové, dám si maličkou pauzu a pokračuju další sérii. Sérii bych měl jet aspoň 3, ale můžete klidně i více. Tohle je pro dnešní trénink vše, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa.